Čus, tady máš být a Peter Bion další rovnou. Ne, možná nebyl. Dneska to bude takový jiný vlog, protože já chceš morčit. Nejsme u mě doma v pokoji. Ani to není žádný let's play, ale jsme na zastávce, kdyby něco. Tak, a já bych se tady chtěl přivítat mojeho hosta speciálního. A tím je Normik CZ. Čau, tělí. Tady vás zdravím, Normik CZ. U dnešního vlogu. Kdyby to, tak budu točit další vlogy zítra, dneska. Pozici. A pozici. Trapi. A dneska ještě udělám bezpoň, takže dáčko pěku. Jo, a jestli tady musíme poděkovat určitě našemu kameramanu Napsimu. Čus lidi, určitě se o vás Peťa někdy ve videu zmíní, ale... Peťa Vá... Peťa B? Myslel, že jo, Peťa B. Jo, jo, jo. No, vždyť. Takže... Takže pokračujeme v tomto nádherném blázivém. Jo. No. Čorka. No to je jedno. Další vlog, teda, jak jsem si říkal, už bude večer.